Záchranná služba Pardubického kraje, dobrý den. Jak vám mohu pomoci? Nacházíme se na operačním středisku zdravotnické záchranné služby Pardubického kraje. V nepřetržitém provozu zde pracuje 5 operátorů na denní a noční směnu. Někam ta bolest směřuje? Do krku, do končetin, do břicha? Kdyby si něco zhoršilo, zavoláte znovu. Operátoři vysílají posádky z 18 základen 24 hodin denně. Jedná se o 32 vozidel zdravotnické záchranné služby. Denně odbavíme 150 událostí. Paní, která teďka je přivědomí, komunikuje s námi. Operátoři na projekční LED stěně sledují pohyb sanitních vozidel. V priestoroch záchrannej služby Pardubice je nainštalovaná kombinácia dvoch produktov od firmy Layard, a to LED obrazovka a na mieru prispôsobený videoprocesor Netflix. Důležitá je hlavně v naléhavostech 1, což je nejvyšší priorita, kdy je potřeba, aby na místo události byla nejbližší posádka lékaře nebo RZP posádka. Já vám tam posádku pošlu, ano. Keďže sa tu LED obrazovka využíva na zobrazenie detailov, aké sú napríklad v mapách, vysoké rozlíšenie podporuje ich kvalitné vykreslenie. Na projekční LED stěně vidíme pohyb integrovaného záchranného systému, stejně tak zde můžeme vidět leteckou záchrannou službu, která byla s námi přizvána do události. V tomto priestore operátori trávia veľa pracovných hodín, preto LED obrazovka je to najvhodnejšie riešenie z hľadiska ich komfortného videnia a celkového pohodlia. Kdyby se ještě něco zhoršilo, změnilo do příjezdu posádky, tak budete volat na 155 a my jedeme za vámi. Nashledanou.